Ne, dotaz. Ne, dotaz. Já bych na to zapomněla. Ne, dotaz. Jak se vrací, to si povíme. Kdo vrací, kolik vrací, to si povíme. Teď dotaz. <coughs> máme tady pěkný dotaz. A dokonce ho máme i... Je on zašotitý, to měli jste. Já jsem tohle říkala, že vám ho neukážu. Tak takovou... A máme tady i řešení. A tady řeším. Tá. Tak. Tady dotaz, a to ten, to ten nahoře, paní Slávky. Dobrý den, Předem se omlouvám, že píši dotaz netýkající se dnešního tématu, jen mohla byste mi odpovědět? Ne, to ne, to, to je starý, tady počtu z obrazovky. Uh, mám dotaz na dceřinou společnost Česká SRO, vlastní 100% podíl na britské LTD, z hlediska základních o se taková nepovažuje za vceřinnou společnost, chápu definici správně a co když mi přijde podíl lozisku do matky od takové dcery, bude ho třeba ještě danit, tak já vás překvapím, protože pro paragrafu, teda ne až tak zase úplně, ale ale jako je to trošku složitější. E, ta definice, ta je úplně jako jisté pravé mateřské a ceřené společnosti, je v tom paragrafu 19 odstavec 3 a 4. To jako jo, to je jako je. A tam jsme opravdu v té Evropské unii anebo v České republice. To ano. Ale on ten paragraf 19 je dlouhý a ještě existuje ustanovení paragrafu 19 odstavec 9, tam taky jako někdy jednou dočteme. A tam je napsáno, že osvobození podle odstavce 1 ZE a ZI. ZE a ZI je takový to, na co se budu ptáte. To znamená, jestli jsou nebo nejsou osvobozené podíly na zisku a tržby z prodeje pravých ceřinných společností. To jsme probírali včera, a já jsem říkala, ano, když je tam vztah pravé matky, pravé dcery, tak to ZI, Z, ZE, z, podíly na zisku a držby z prodeje té pravé dcery jsou od daně osvobozené. A tady se píše v tom 19.9, že osvobození podle toho ZE a ZI e platí i pro příjmy plynoucí poplatníkovi uvedeného, uvedené, který je uveden v 17.3. 17.3 je podle mě rezident, ale ještě to zkontroluju. 17.3 je rezident, takže platí i pro Českého rezidenta od společnosti, která je daněvým rezidentem jiného členského státu EU než České republiky, OKOK, OK OK, z podílu na zisku vypláceného obchodní korporace, z převodu podílu i jiné obchodní korporace. A teďka jsou tady ale podmínky, které, když splníte, tak to bude osvobozeno i v jiných případech, než jenom, že je to německá GmbH. Za prvé, že ten, kdo vám vyplácí, je daňovým rezidentem třetího státu, což Velká Británie je rezidentem třetího státu. A teď tohle pokračuje, bude to dlouho. Se který má Česká republika uzavřenou mezinárodní smlouvu, upravující zamezení vojmu zdaní, z Británii samozřejmě tak je. Za druhé, uh, ta ona dcera, to vaše LTD, má právní, formu, uh, se má právní formu, která je srovnatelná správní formou charakteristickou pro SROčko, akciovku nebo družstvo. Já teda se omlouvám, nevím úplně, co je to LTD, ale uh, LTD. Je to SROčko. No, tak tím pádem tady máme chytrý napovídače, takže, mh, takže je, je to srovnatelné, je to SROčko, bezvadný. trojka, je v obrovném stahu vůči poplatníkovi, uh, ten příjmy z na zisku nebo převodu plynou jako ceřiná společnost vůči mateřské společnosti, takže se odvoláváme na ty, na ty odstavce 3 a 4, to máte splněný. A teďka čtyřka. Podléhá daní, obdobné daní z příjmu právnických osob, já vím, co je Británii, ale to není žádná rovníková Afrika, tak jako tam mět nějaká obdoba daně z příjmu právnických osob bez pochyby jako existuje. A sazbaraně to teda už od toho dávám úplně ruce pryč, to nevím, jakou mají sazbaraně v Británii, ale sazbaraně není nižší než 12%.